Gut, weiter so! Holt alle, žijem, pojď! Máš, jdem si zahrát, pojďte! Odberem se o to, pojďme, borci! Jsem rád! Chceme hrát! Tam co dřív? Potravujem, pořád, jedeme! Dobře, a pojď tam! Jsem rád, porci, jsem rád, tak! Dobře, Domčo! Ještě, pojďte! Co vy? Hej, je to levý, je to dobrý, pojďte, jedeme! Pojď, Tome, pojď, ještě Matej! Zdeni, musíš to udělat, musíš pomoct! Tome, musíš... Ní, hej, ale! Taky zbýt je tvaj, do konci, no, Přidej, pojď! Dělej, přidáme! Ty diskutujeme.
Jezdí tam, je to strašně vláčný. Mluvíme na sebe! Jdeme dát to gola. Pojďte, pojď! Bruno! Zeno, stavej, Maxi, pomož! Pomož Dozi! Dončo, ty ne! Ano. Neustupuj!
Maši, běž! Jestli chcete fňukat, tak běžte ven! Pojď hlavy nahoru, pojď! Čas mi bylo! Bruno! Dobré už! Kam pořád souvem? Za branku? To nemyslíte vážně! Zdeno, Tome, jdeš někdo přestřed! Kam si couvem? Všechno je přestřed hřiště! Co z hravek seka zvednete, pánové? Nikdo se nepozbí, nikdo nic! Ano, to ne. Ale podpořte je, podpořte je, pojď! Dobrý je to, pojďte, pojďte! Also du glaubst, wenn ich mal 100 Meter so läuft, ist er schneller, als wenn du 100 Meter so läufst. Er meint aber nur, dass er... Da dejte si den Ballon, ano, Zeno! Přebrán to! Ale pojďme zpět! Ale to je nesmítí útět. Elias! Elias, tak díky, pojďte dál. Bibi hat er sich heute verdient, oder? Ano, to je ono. Dobře to, ano. Ještě, získej tam míč. Pojď, pojď, si pojď. Pojď, hej, hej, Tomě, hej. Co je, Maxi? Jako prohráváte roztrhne, tak ho hladej střídat, jo? Ano? Tak to máš nastavený? Dobře, Luky, dobře, Luky. Luky, natáhni se, natáhni se. Díky, dejte si to, pojď do strany, dejte si to. Kluci, vynešli se. No, paráda. Nevadí, dobře. Česká pošta, takovou práce. Dobře, Štěpo, dobře. Ja, das ist ein Mist, was ich gesehen habe.
Richtig guter Lauf.